Lanový most na jižní spojce se o víkendu zcela uzavře, zatímco nyní tudy auta ještě v klidu projedou. V sobotu už tomu bude jinak. Budeme kompletně uzavírat jižní spojku v úseku Lanového mostu, kde musíme provést nutnou diagnostiku pro kontrolu a budoucí údržbu a rekonstrukci Lanového mostu. Proto budeme zde provádět zatěžovací zkoušky, jak statické, tak dynamické. A proto uzavíráme celou jižní spojku. Toto uzavření bude trvat 26,5 hodiny. Bude se jednat o čas mezi sobotním polednem, což je od 11.30 do neděle 14 hodin. Řidiči se musí připravit na dopravní omezení. Technická správa komunikací bude totiž o víkendu veškerou dopravu v tomto místě svádět na objízdnou trasu. Což je ulice Švehlová Průmyslová, kdy přes zahradní město bude muset projíždět veškerá doprava, včetně té kamionové. Technická správa komunikací už oslovila také Sdružení automobilových dopravců, aby o uzavírce informovali řidiče kamionů. V ideálním případě by se místu měli úplně vyhnout. A to samé platí i pro řidiče osobních aut. Chtěl bych požádat všechny řidiče, aby se o víkendu od soboty 11.30 do nedělních 14 hodin úplně vyhnuli jižní spojce. Slibuji Pražanům, že diagnostiku mostu, Lanového mostu, Mitasky provedeme skutečně rychle. Děláme to za minimální možnou dobu, vybrali jsme si víkend, který by neměl být dopravně frekventovaný a načovali jsme také, aby se jižní spojka znovu otevřela už v neděli ve 14 hodin, tedy před zahájením dopravní špičky. Lanový most v Praze, přes který vede důležitá dopravní tepna, jižní spojka, je aktuálně ve 4. stupni, což je uspokojivý stav. Statické a dynamické zatěžkávací zkoušky budou podkladem pro jeho možnou rekonstrukci. Výsledky diagnostik mají být známy v únoru 2020. Natálie Forsterová, Televize Praha.